Ale musíme ještě nějak vyřešit potom to, ty komíny, ty opravdu, když se to takhle tady natře, tak to jde komínem přímo nám do bytu. On to tahá ten komín přímo. Což je logický. To není jenom v komínu. A teď jsme zatíleli přímo v komínu. No. Komíny se budou stejně bourat všechny. Já vím, no, jestli by je nešel nějak ucpat nebo něco. No, ale ty by nejvůbec nešahal. To jsou pevně tak 100 metrů slazy. No to vím, no.